čas na to, aby rozehrál. Ta přihrávka na obsazeného Foldu nebyla úplně ideální. I tak se ale Plzni teď daří získat prostor v útočném pásmu. Říha bojuje proti němu Slováček. Stále Říha. Uvolnil teď Roubala, který vrátil kotouč Říhovi. Tady si do střelecké pozice najíždí Folda a překonal branka. Duelu je Lukáš Folda, který si najel od mantinelu na téměř osu hřiště, aby propálil brněnského brankáře a našel skulinku mezi jeho betony. Tady to vidíte po ledě. Čí si hledá spoluhráče, kterého by vybídl, nakonec zkusil nahodit, ale Jaroš neusměrnil výzvu od svého spoluhráče. Znovu Jaroš na kotouči. Zapojí se také brněnští fanoušci a teď dostávají odměnu, neboť Jaroš bleskově srovnávají a odpovídají na tu úvodní rychlou trefu v Plzně na startu první třetiny. Zároveň využívají Brňané také přesilovou hru a tohle je určitě důležitá branka z vole Pavla Jaroše, který takhle přesně zamířil pod stabilitu, nicméně Plzeň stále na kotouči Říha. Říha přenechal puk za sebe a teď měl dobrou pozici Roubal. Plzeň teď se snaží založit protiútok Říha. Nakonec se dostává do palebné pozice a proměňuje. Začíná opravdu svižným tempem, už třetí gól jsme viděli za necelých 6 minut v první třetině. Na vzdálení proti Kavalírům v dosavadní historii univerzitní ligy ledního hokeje. No a po druhé se tak stalo právě v pondělním čtvrtfinálovém duelu, kdy plzeňští zvítězili 10-1. Kavalíři ale tomu celkem dost napomohli, neboť hned 5 branek inkasovali v oslabení. A teď inkasují po třetí Soukupovo nahoře. V první třetině dostává do vedení o 2 branky. Ještě jednou se můžeme na tuhle situaci. Srovnává kotouč v obraném pásmu na svých holích. No ale teď trochu zaváhal plzeňský obránce a Rogožník se dostal do backendového zakončení. Kotouč je nakonec v brance, ale stalo se tak nejspíš až po přerušení hry. No a strhla se Mela před Zbyňkem Vargou. Hlavní rozhodčí už zvedl pravici a vyloučení se dá. Si znovu přebírá kotouč Folda na modré čáře. Přihrávka teď na Kuba Štochla. Kalus. Stále Kalus. Ale nakonec nedokázal zakončit. Dobrou práci tam předvedl Bucha. Rychlý přechod plzeňských Forst už je v útočném pásmu. Akademici se opět mohou srovnat při silovkové kombinaci pánek. A je na střelu připravený. A teď sledujeme pro změnu tuhé souboje v obrané třetině domácích, ale tady pozor. A nakonec je to gól, který obstará. Puk pod betonem Adama Běhala, ano, druhá branka Jana Rejska v dnešním utkání. No a už nyní tak pohodlný tříbrankový náskok Plzně 4-1. A ždímají oslabené Kavalíry. Kalusovo nahození a tady zcela. Lukáš Folda už startuje a vyráží směrem brankáři Běhalovi. Folda stále v držení kotouče. Plzeňští usazení teď už v útočném pásmu. Vavřička tady zcela volný Říha. Ovšem střela, o kterou se postaral Filip Cekr a nakonec tohle je gól, překvapivá. Našel způsob, jak překonat Adama Běhala a svou individuální akci takhle i zakončil přesnou ranou mezi betony. Akademici se tak dostávají do vedení o 4 branky. Vypořádat s touhle, s tímhle nepříznivými podmínkami i během přesilové hry. Krátce před polovinou základní hrací doby Kavalíři ztrácejí na západočeského konkurenta 4 branky. Pešl. Měl nahození, které nakonec nebude odpískáno jako zakázané uvolnění, byť Pešl nahodil kotouč ještě před půlící čárou.
Lukáš Folda tady získává prostor, ještě Říha mu najíždí do kombinace, Říha obdržel kotouč, ale už se nestačil. Běhal, dokázal vyrazit. Kavalíři se ale ti útoků hostů. A také ke střele, se kterou si musel poradit. Běhal proti nahození Sikory, ještě se k dorážce dostával i Šucha a vznikla tam mela. Brněnští obránci si podali Šuchu, kterým se pro možnost založení protiútoku, který by mohl vést k tomu, aby se Kavalíři mohli skonsolidovat k přesilovkové kombinaci. Nesim Harmim individuálně postupuje. A díky jeho práci se teď Kavalíři mohou dostat ke kombinaci. Kolderovo nahození a dorážka Nesima Harmima, která dostat na kontakt. Nesim Harmim zavezl kotouč do útočného pásma, pak se s ním mazil Benjamin Kolder a jeho nahození. Varga pouze vyrazil na hůl připraveného Nesima Harmima, který už měl v tomto případě snadnou úlohu a dopravil puk do odkryté části. Plzni stačit. Kalus vyveze kotouč, ještě stačí zakončit. Branku však minul. Kavalíři jsou si vědomi toho, že jim zbývají dost možná poslední minuty sezóny, ale teď to Vojtěch Pernický přehnal v obraném pásmu. Doslova převálcoval plzeňského hráče na 2 minuty. Říha. Říha se nakonec dostala až před Adama Běha. No a Kavalíři už nutně musí otevírat vrátka ve své hře. Richard Orsech individuálně se teď dostal přes 2 bránící hráče a Jančí měl na holi. Vavřička. Říha. Slibná pozice, ale také skvělý zákrok Adama Běhala. Jaroš. Roubal míří k Jarošovi a komplikuje mu pokračování další kombinace, ale i tak se Jarošovi podařilo ještě dostat kotouč na malého. Jaroš. A výzva. Ve slotu se ke kotouči dostal Jančí. Obrovský tlak na plzeňskou branku, ale hra je přerušena. Kotouč není v brance. Zbyněk Varga tahuje Šibra, ale Rogožník stále drží kotouč. Všemi teď se Plzeň dokáže ubránit a odrazit brněnský útok. Navíc Říha spěchá za kotoučem. Zakázané uvolnění se pískat nebude a Roubal bude mít pravděpodobně poslední letošní sezóny. Říha dobrusil puk a moc dobře věděl, že mu najíždí jeho spoluhráč Roubal, který byl nepokrytý a nedělalo mu žádný problém trefit dopuštěnou branku Kavalíru. Především v tom prestižním duelu v rondu. Ale teď ještě bude mít Šucha příležitost navýšit vedení Plzně, ale i Adam Běhal se jedné z přestřelek na úvod sezóny tady v Kuřimi. Ale pozor, ještě v závěru se strhla bitka mezi Kolderem a jedním z plzeňských ustřídačky Kavalírů. Vypadá to, že to je Šucha. Přeci jenom si alespoň ještě fanoušci odnesou nějakou tuhle vložku. No a čárový rozhodčí, ale i hned se snaží oba dva hráče od sebe roztrhnout. 28 vteřin zbývá odehrát do konce základní hrací doby. Univerzitní hokej baví i na sítích. Sledujte ho na Twitteru, Instagramu i TikToku.